Máme rádi také šikovné a zajímavé nemovitosti. A kdo taky ne, že? Taky fajný barák z roku 1908 by rozhodně mohl vypravět. Původně sloužil jako ředitelství té místní petrolejové rafinerie. V průběhu druhé světové války ho využívali tajní státní chlupati, no a v době normalizace sloužila zkrátka normálním lidem. No a včil nastal čas dát mu nový život, bo to si fakt zaslouží nyní? Tož nabízíme ti nádherný a částečně podsklepený bytový barák v původním stavu. Z ostře pálených, neumytaných, červených cihel v takém typickém stylu pro místní architekturu. Je zrobený celkem ze 7 bytů o dispozici 3+1, 2+1 a 1+1 a ty obrovské půdní prostory doslova lákají k vybudování dalších takých bytových jednotek. To chceš! Na parcele o celkové ploše 5 700 m² s vlastní příjezdovou cestu si můžeš zrobit, co budeš chtět. Parkoviště, komunitní zahradu, dětské hřiště, no a další libovolné doplňkové baráky. Zcela jasně si umíme představit budoucí využití této nemovitosti v podobě bydlení, podnikání nebo jako obecně prospěšné zařízení. Je ideální zkrátka na vše, po čem tvoje srdce touží. Rozumíš, ni? Tož zajímá tě tohle stavení a chceš vědět víc? Tak neváhej, poslouchaj a domluv si s námi osobní prohlídku co nejdříve, synku, bo není čas ztrácet čas. Těšíme se na tebe v Bohumíně. Tvoje Indorea.